Čaute lidi, dobré ránko, vítejte u dalšího vlogmasu, už 10. za 14 dnů jsou Vánoce. Já jsem přes chviličkou vstala a teďkom tady ještě, ježiši, už mě trošku připaluje, teďkom tady rychle vařím, protože přijde za chviličku kamarádka na nechty a aby jsme stíhali nějaký oběd, tak musím to tady rychle ještě připravit. No, myslela jsem si, že odpoledne budu taky ještě dělat kamošce nechty, ale asi nebudu, ale nevím, jestli si něco nepojedu vyzvednout ještě do obchodu do Ostravy, domluvím se s Míšou. No a vařím dneska na obídek takové dušené maso, vepřové plecko, bude takovou omáčkou, šťávou a k tomu rýže. Co? Tak se asi budeme projít, nebo nevím, jestli tam prší nebo neprší, světelka nám svítí, Jonda to už tady objevil, že? No, tak je to jdu rychle dodělat, ať může přijít ta Verča. No, co má dvojčatka, ale ona přijede bez dvojčátek, protože to bychom se tady zblaznili, víš? To bychom neudělali nechty. Budeš mi pomáhat? Tak já jsem dodělala nechty teďkom. A za tu dobu, co jsem dělala nechty, tak se pojďte, co tady vzniklo, jo? Ty jsi zhrál, že? Jonda ještě v pyžámu ve 12 hodin. No, když maminka musela něco tady popracovat, že? Tak to musíme pouklízet. Ne. Jak ne? A to tu budeme žít v takém binci? No, to je super. To se ti líbí, jo? Ale mě ne. Ale to taky, jo. Ne, mně se to nelíbí. Ale už si poskladal to pucle? Tak to postavíme spolu, jo? Mamka jde dodělat oběd. Já jdu dodělat oběd. Nevím, dám se nějak trošku dohromady, protože vypadám to, že úplně strašně. Jak jsem stala, tak jsem šla. Já nevím, pak se půjdeme projít ven, uvidíme, před chvíli tam padaly kroupy. Nevím, jestli mám minuty Ostravy, nebo nemám. Ještě se rozmyslíme, napíšeme taťkovi a uvidíme. Nemůžeš do Ostravy. Ne, ještě pro to dřevo bychom potřebovali zajedno, uvidíme. My se jdem teď na jízda, pak uvidíme. Tak, nám tady zazvonil před chvíličkou pošťák. Balíčkem, který čekám už od pátku, ale pošta nestíhá, tak mi to přivezli až dneska. Co tam asi, Jonašku, bude? Nevím, že? Dívej, tady je sop. Kde? Tady, a sněhulák. Je, to je sop. Já jsem totiž strašně dlouho hledala, já chci totiž udělat takové hezké vánoční fotky. A strašně dlouho jsem hledala nějaké společné oblečení, jakoby, které bychom měli stejné na fotkách prostě Jonášek, já a taťka Míša. A strašně se mi líbilo spodní prádlo od značky Elka. Tak jsem si tady objednala jeden set pro nás. A ve čtvrtek nás přijde teta Kača vyfotit, jo? A uděláme si hezké takové předvánoční fotky. Nebo předvánoční, vánoční. A tak mi to pomáš rozdělat, jsem na to zvědavá. Počkej. Počkej. Dívej. Co to tam asi bude? Co to tam asi bude? Počkej, já si to ale nechci roztrhat, já si to chci. Počkej, já to na chvilku položím. Počkej. Co to tam bude? Tak otvírej, co to tam bude? Takové krásné krabičce. Mají to i fakt hezky udělané. Mají vlastně veškeré spodní prádlo. Já jsem si chtěla původně objednat takové červené se sobíkama, ale to už nebylo v naší velikosti. Počkej, netrhej to. No do prčíc, už mi to tady dostrh. Dívej! Co to je? To není překvapení. No ještě, že jsem ti objednala tu 92. To je úžasné. To má Jonda. To má maminka. Kaš, krásné. A to má tatínek. Ty jsou fajné. Ty to nechceš, takové hezké trenýrky?
Tak to nevadí, no, tak... Tak ty se budeš fotit třeba na haty. Krásné jsou úplně. Nejsou. Ty jsi ale škaredý, Jonašku. Ty jsou úplně fajné, také malinké, to by mohlo být i pro holčičku. Jak to mají hezky napsané, baby wear. Tak Jonašek se teď chtěl jít pomazlit, tak si musel vzít dudanka. Co je, stydíš se? Stydíš se, že máš dudinka? Tak pojď se pomazlit, ne? Pojď mi dát pusinku. Jondo. Protože se vzteknul u toho, jak jsme rozbalovali ten tu no to spodní prádlo, ten dárek, jak jsme rozbalovali, tak se u toho vzteknul, že to nebude, on to nechce, mu se to nelíbí. A pak se potřeba uklidnit na dudliček, že? Že jo, ty lumpo. Jsi lumpa pumpa? Dej mi to tričko. Co jsi? Ještě jednou to řekni. Ty jsi lumpa pumpa? Ty jsi Jonašek Aniol? Já jsem myslela, že jsi lumpa pumpa. Tak co? Jdeme papat. Už tady máš oběd nachystaný. Mamka už to dovařila. Pojď se, jakou tu máš dobrotku. Mňam, mňam, mňam. Masičko, rýžičku. Pojď, jdeme papinkat, jo? Jdeme papinkat? Ty nechceš papat? Ty nikdy nechceš papat a pak jak si dáš do pusy první sousto, tak potom mňam, mňam, ham, ham a otvíráš jak ptaček, že? Zobaček. Že jo? Že jo? Ty jsi totiž taká ludry burda malá. Ty jsi totiž taková malá ludry burda. Ludry burda. Ty jsi Jonašek Aniol, ne? Ty jsi ludry burda. Kdyby existovalo jméno ludry burda, tak ti dám ludry burda jméno. A vyndej si ten dudliček, protože já ti vůbec nerozumím. Jonašek Aniol. Tak Jonda už neprotestuje, už to chtěl strašně zkusit, tak jsme si to vyzkoušeli, tyjo, a padne nám to úplně perfektně. Počkej, pojď se ještě tady k zrcadlu postavit, pojďme se spolu. Ježíš, už to zase sundal, to prostě není normální. Takže mi padnou úplně perfektně, já jsem si vzala S-ka, XS-ka nemají, ale tím, že to má být takové volnější, tak si myslím, že to sedí úplně perfektně. Takže kdybyste chtěli, náhodou, si objednat, ještě tak tam mají ještě nějaké vánoční vzory, ale jinak samozřejmě mají i normální spodní prádlo, pěkné, a je to fakt takový příjemný úplně materiál, bude se v tom i dobře spát. Takže paráda. A co jsem to ještě chtěla říct, něco jsem chtěla říct, jo, že se těším na ty vánoční fotky teda. Ve čtvrtek nás přijde vyfotit kámoška, to už jsem říkala, takže budeme mít všichni takové stejné úbory. Ještě nám k tomu musím koupit nějaké stejné trička nebo tílka. Ať máme buď všichni černé, anebo bílé. A je to fajn, no. Jonda v tom vypadala fajně, akorát, že pojď si to ještě oblíknout. Ven co vydáme sobě rohy červené. Ať to máme takové stylové. Pojď si to ještě zkusit, Jondis. Tě prdím. Ven co, tobě dáme sobě rohy. A bude z tebe sob. No, kde jsou? Kde jsou ty rohy? Oni tady někde byli. Pojď sem. Počkej, ven ruce, dáme. Sedni si, sedni si. Pust mi to. Pust, nebo je zase zlomíš. Zůstaň. Zůstaň. No, ty nám budeš dělat krásného sobíka. Tak já jsem teďkom douklizela, umyla jsem kuchyň, zapla jsem myčku a on mi tady opět dělá bínec, že? Dívá se na pohádky a dělá mi binec. Povlíkla jsem ještě ty polštářky, co jsem včera koupila v Pepku, zatím jsem je dala sem. Jsou hezké, akorát mě strašně v Pepku štve jedna věc, že ty polštáře, ty výplně do těch polštářů jsou strašně debilní, prostě oni jsou úplně také chcipliny prostě, že to není hezky naducaný polštář, ale je to prostě také nevím, no. Tak musím koupit buď dvoje, tam strčím vždycky do toho, anebo
Nevím, a tady ten je celkem v pohodě, ale tady ten takový nějaký divný, nevím. Takých cipli. No a já jsem chtěla jet ještě si něco povyřizovat dneska, ale asi se mi nějak nechce a navíc přijde tady za chvilku Amálka za Jonaškem. Sousedka. Ježíš Jondo, co s tím děláš, prosím tě. Zvedni se. Zvedni se. Ježíš, seš ty normální? Taky prasečínec tady jako. No to já vím, že nejsi normální. Hele, pojď, vem si vysavač a pojď to vysat. Dělej. Šupej. Já ti to stopnu. Tak, teď to nastup. Tak, ukáž, jak si vemeš vysavač hezky. No. Výborně. Tak si to vysaj. Pořádně. Počkej, já ti to tady ještě zvednu. No a ještě, tady vysavej, tady to povysavej, honem. Zapni to. Pořádně musíš to naklonit, takhle. Zvedni ten tablet. To budu muset vytřepat a musím to povysávat, protože to zase jasně nějaké teda povytřepat, protože to zase je ucpané z těch chlupů. Jsem něco chtěla ještě říct a nevím co. Nevím, zítra poumývám okna, asi zítra mám čas dopoledne. Děláme tu výzdobu zítra, Jondo, jo? A já potom zítra jdu na tu schůzku z Justu, na ten vánoční večírek. Nevím, jestli jsem už to říkala, nebo nejdu zítra na vánoční večírek z Justu. A máme to v 5, tak pojedu dříve a stavím se teda ještě pro ty věci. Musím koupit k tomu spodnímu prádlu, co jsem dneska vám ukazovala, tak na to focení musím koupit nějaké ty trička. Ať máme všichni stejné a chtěla jsem si koupit nějaké takové šedé, hezké, vánoční, jako nadkolenka k tomu, ale já jsem nikdy žádné hezké neviděla, tak se ještě musím mrknout. A ještě máme mít nějaký malý dáreček, jako že si budeme předávat tam vlastně na té schůzce, tak ještě se proto stavím, tak pojedu před 4. Řekneme taťkovi, přijede dříve, ať to všechno stihnu předtím. No. Na co se to díváš? Podívej, to není nic, co tam byla. Počkej, ti to zvětším. No, jsme si hráli před chvilkou na policajty, že? Mhm. A nepůjdem si nějaké Lego postavit? Chceš se ještě dívat na to? Tak si vypij kakao. My už máme doma taťku a Jonda tady chce mít prý zhasnuté, aby byly krásně svítit světýlka. Prý se tady moja, že? Prý se tady mojate. Ahoj. Tak co jsi dělal dneska, Jondo? No a nechtěl si taťko vyzkoušet ty věci, rval mi to, byl protivný, sprostý, škaredý. Jak jsme toto a pak teďka už tom chce chodit, víš? Prý, ne, to je hnusné, mi se to nelíbí, já to nechci. A teďka už tom chodí. Tak už ještě jim tady tomu dodávají úplně takový jinak to vypadá úplně, že? No, neříkej. Hezky to vypadá, že? Ty světelka bych chtěli tam ještě nadále. No, však já tam kolézdr koupím. Nebo já tam dám ty, co mám nahoru koupené a dokoupím no, si tam ty. A nahoře máš, kde máš nahoře? No nahoře si dokoupím, na trámu přece. A to z toho sundáš, jako jo? Není, mám ještě jedny, které na ten trám potřebuju dát. No tak už je nedáš tam? No dáme tam, no. A kde je tam dáš? No dám je tam, tak chtěla jsem umýt okna zítra a dát to tam. Tak to je jedno, to můžeš tam dát dřív, než budeš umýt okna, to nám to neřeší nic oknama. Řeší, protože budu sundávat zaclony a mít prát zaclony. Aha, a tady ty ne? No taky no, tak to budu muset prostě oddělat zase, že? Jsem to tak jenom dala, ať jsem chtěla vyzkoušet, jak to bude vypadat. Taťka totiž pinda v obchodě, že vymýšlím kraviny a blbiny a potom je, to tady je hezké ty kožešinky, to tady dodá úplně takové jiné, že? No,
Až tady bude potom hnědá sedačka, tak to bude vypadat ještě líp, protože to bude dělat hezký kontrast, víš? Když ty chceš mít pěkně útulné to doma všechno, tak nespíš pindat, když něco kupuju. Dobré, nevytahuj to. No tak to se prý nemůže obrat tady ty poštařky, obkařka. Ježíš, tak mu dej, ne. Tam ten ne, tak bude tady ten s tím srdíčkem. No vy jste teda. Já jsem nemohl včera vůbec usnout. Já jsem teď nemohla usnout. To strašné úplně. Jonašku, a dneska bude sněžit. Já si tuhle doufám. Kečka. Dneska večer. Pojď se pomojat. Nespadni. Dneska večer má sněžit. Moje. Kečka. Večer, no, v noci. Kečka. Au. Kečka. No já půjdu za chvilku cvičit. A pak si půjdu teda dělat svoje věci nějaké. Chystat moji, je to na mě, chystat moji show, o které vám brzo řeknu. Show must go on. A nebude to asi úplně show pro všechny, protože někteří třeba to neposlouchají, nebo prostě nemají k tomu nějaký vztah. A někteří jo, a to se brzy dozvíte a asi to řeknu ve nějakém vlogmasu asi. Možná zítra třeba, nebo tak. Počkej, skopneš to. No. Večer budu stříhat tady tenhle ten vlogmas. Jsem zvědavý, co tam bude, co jste dneska dělali. No nic moc. Ale už jenom 14 vlogmasů. Ne, už méně. 14, no. 14. No, 13. No, dneska jakoby, už skoro končíme. 13, no. Takže jsme skoro v půlce. Ale ani to nebolelo, celkem jako v pohodě. Jo, v pohodě, akorát, že jako není to, každý den to není úplně zajímavé, že? Protože jako... Tak jasné, každý den se... Co já mám tady natačet, když tady sedím doma, vařím a uklízím. Každý a... den se nedá lítat po nějakých akcích a obchodech a... Ale tak to zase bude lepší, protože já už jsem říkala, že potřebuju... Ty musíš zítra přijít o trošku dřív z práce. No, no zítra asi čtyři ne. Čtyři musíš tady být. No, po čtvrté, no. No, to nebudu stíhat. A co budeš stíhat, jako? Protože v 5 máme vánoční večírek z Justu a já potřebuji jít ještě koupit dárek, protože tam máme mít dárek. A potřebuji ještě něco zajet vyzvednout. Hm, tak to nevím. Joni, tak to nevím, že? Ještě bude sněžit. Ve středu jedeme za kamoškou do Fulneku. Večer. Za Terkou. Kde? Za Venku. Terkou. Pamatuješ, jak to byla Terka? Ona tady byla v letě a my jsme s ní byli na vyhlídce. Pamatuješ si na tu Terku? Pamatuju. Co? Nepamatuješ? Ona ti co dovezla? Lentilky ti dovezla, takové ty velké, myslím teda. Takové velké lentilky ti dovezla. Nepamatuješ si to? Jaké? Teď tady? Co? A na vyhlídce jsme s ní byli. S tou Terkou. Tak jsem to vyhecoval. Jo, Michal mě tady přesvědčil, že to tak mám když dát, to máme, jako, tak ať to pověsí, že? To mám tady, ale já to mám na trám nahoru, víš? Tak, ježiš, na trám. To nevadí. Na trám. Tak nevím, jestli to trošku není jak v cirkuse, ale tak asi ne. Trošku to jo. Jednou školu, když jdu máslo. Jenomže... Nebyl to nahoru Kuba. Ale proč to tam mám dělat, když to budu sundávat statičky, jako zítra? Co? Jak to budeš sundávat? Amelka, nebyl to nahoru Kuba? Ježišmarja, jsem se lekl. U tebe byl tež Amalko čert? Mhm. Jo? A je Mikuláš? Co? Tak, Evce už... Evce už rožla. Evce už rožla a určitě teďka... Rožla. Pražáci tady nebudou vědět, co to je rožla. Takže napište do komentáře. No tak, to je asi logické, že když to svítí jako, ale... Rozsvítila. Rozsvítila. Neboli po našemu tady rožný. Rožla. Rožla to. Rožní to. Když to práskne pod tebou. Snáším.
Že by to mělo být co? Že by to mělo být co? Ale to mělo být až do konce, protože to má být posunuté více. Jo. To no. Je vždycky tak, jo, vymalujeme zatím. A Malko, nelez na ten, okamžitě ze slez, jako. Kde jsi to viděla, že se lozí po stole, jako? Tak já tady lozím, ne? No a tak ty jako můžeš. Ty taky doma lozíš. Kde jsi to viděla, jako to byl hezký argument teďko. No. To můžeš jenom ty, protože tam věsíš věci, víš? Věšíš věci. No, však jasné. Prvá, když se to nevdáhne, tak se to nevdá nikdy. Tak jako obklady a všechno ostatní. Jak se to nevdáhne, člověk si na to zvykne, že to tak je. Tady je nějaká liška. Přeně. No aha, jo, tak to jo. A už se to neudělá prostě nikdy. Hej, ale jako, ať to nespadne, jo? Tak se musíš rozpojit, víš? Hej, já to nebudu znovu přichycovat. To nejde vyndat. Jak to, že to nejde vyndat? A ty to budeš zítra zase sundávat? Já budu to sundávat, ano. No tak to je blbé, protože to celé vypadne. Tak to kašlí. Nejde to tam prostě. Já to udělám, nech to tak. Ale to nedrží vůbec ti, jako... Dej mi sem židličku, prosím tě. To je nějaké divné, to je. To je nějaké cirkusové, to je. Ale jak to, že tam je to tak udělané jinak? Tam to tak... Nebo ne? Nebo to tak je? To je stejné? Aha, jo, už to vypadá dobře. A tady to je nějaké divné, tady na tom začátku. Jo, jinak mikrovlnka jede, jo, teda. Funguje. Ještě jsme nepřišli, jak funguje, jenom na klasický obyčejný program. Klasický obyčejný program. Prvnou, že? Jo. A tam tu asi neprostrčíš, že? Nebo prostrčíš? Co? A tady to strašně visí moc. Jo? Růžový, to máš takový stylový přímo ke kalhotám tvojím. Já si to zapínám. On nefunguje, víš? Ti si hraje Jonda jenom tak. Je, my si to... Není to takový moc kič. Není to kič. Ale na mě se to může vidět. Jo, může, ty to musíš jenom svítit. Já tady tu prostě čít, jenom že prostě mi to nejde oddělat teďka. Ale to je úplně jednoduše, no vidíš to. No. To musí blíkat, svítit. Víš, jak byla ta pohádka, ta americká, jak to všechno svítilo, blikalo. Modré, žluté, fialové, růžové. Všechno musí lítat, blikat. No tam ten konec je takový nějaký divný. No, celé to tam je nějaké ujeté. Ale to tam nějak prohnuté je. No to asi nevím, jako. A tam to je také prohnuté, to je prohnuté. No to no, to bych chtěl jak uchytit jako, nebo, nevím. Víš, jako nějak tak, možná jednu prostrčit za, no, jednu prostrčit za. Hej, hlavně to nespadne, nebo zase tam budu muset dávat ten, jak to říká, ten. Tak, to je šupa, Evča šikovná.
A tady máme... Akorát, no, další. To nevadí. To nevadí. Tak, já jdu cvičit. Dneska mám trénink. A někdo mi volá. Kde mám telefon?